Čau ty lidi, jmenuji Gilmák, já vás vítám u dalšího videa z hry Shakes and Fidgets. Jsme na postavice na mezinárodní 59, kde máme postavičku SMDVKV, kde máme novýho druida a podíváme se na to, co by se tady dalo zdolat, protože zase popadly nám prostě nějaký nový věci. Zkusíme něco protočit, protože mi padla hlavně epická zbraň, která má 1251 a já mám 1143, takže zkusíme najít nějakou epickou zbraň. K tomu ale, abychom ji mohli najít a bude nějaká lepší, tak potřebuji najít věci, které budou mít kvalitu předmětu. Bohužel jsem teď ani nekoukal, jestli už mi může padat kvalita předmětu plus 2, takže se hnedka na to podívám. Takže chviličku mi vydržte. Tak, kde to máme? Dobrý. Tak, run bonuses, improve plus 5 a plus 2 je na quintilion, takže ještě nemůžou, takže musím najít nějakých 5 věcí, protože já mám zatím jenom triliony. Myslel jsem si, že to bude už trošku dřív, ale bohužel jsou to quintiliony od 10. Od 10 quintilionů. Škoda. Každopádně. Hitpointy nám padly zatím jenom 2%, to je v pohodě. Takže to zatím nechám, protože potřebuju, mám 8 věcí, takže potřebuju všechny. Teď ono se jenom 14%, ale to tady pak najdem. Jdem na to, jdem najít, zkusit. Já se podívám, jestli náhodou nemají něco tady, oni kluci. Ještě se podívám, kolik mám tady, 6, 4, 4, 4, 4, 4, 5, to znamená 10, 14, 18, 22, 26, 32, 37. Když mě všechno na 6, tak je to 8x6, to je 48. Už mě skoro pade. To by mohlo být zajímavý. Tak, každopádně já se tady ještě podívám teda jednou. Tak tady je úplně zanedbaný. Ten má XP, ten má přívěšek taky a Bert má všechno na přívěšku. Takže všechno máme na přívěšku. Jdem na to, jdem hledat 7%. To je mám 4, tak na. Můžu to zkusit rozebrat, že? Ta zbraň 1246 a já mám teď 1143. A je to bez kvality předmětů, chápete, jo? No, nechci kupovat za 10 hub, ale... Nechci kupovat za 10 hub, ty vole. Tady, pojď, dobrý, takže jedno máme, dvě máme už, ty nepotřebuju. Pojď to vidím, jak mi padne ta zbraň. Boty, ty vole. 10 hub za boty, fakt se mi nechce dávat 10 hub za boty prostě. Všechno na pásku, jo? Tak dobré. Jsem happy. Zase 10 hub, ty vole, no tak já jdu do čáru obchodu teda. A já potřebuji dvě věci. A já potřebuji růžovej. Elík. Děkuju. A mi tenhle, co tady mám? Tady mám 4, tady mám 5 a tady mám 6. 10 hub taky, ty vole. Nasrat a rozmazat. Počkej. Deset, ne? Dobré. Prsten ještě by bylo vhodný. Taky koupím. Prsten, super. Takže máme zatím 1, 2, 3, 4. Teď potřebujeme teda vzít ještě jednu věc tady. Nebudu brát to brní, zase pásek, helma, dobré. Takže, 1, 2, 3, 4 a jdem na to. Pojď zbraň hnedka na první. Pásek, 333 a tady mám 327. To znamená, že 333 a 327. To nebudu kupovat. Boty, 332, to je 22 statů, to by se jako možná mohlo vyplatit, ale má to špatný armor, hodně špatný armor to má.
Každopádně. Si vole, teď přemýšlím. Tohle rozeberu. Tohle si tam nechám. Jako potřebuju jiný věci, že jo? Potřebuju rukavice, potřebuju prstýnek, potřebuju. Tady vlastně bych potřeboval mít všechno. Ty boty. Ale jo, 22 statů je dost. Ale rukavice se soketem dokonce. To je dobrý. To je lepší koupit tady ty rukavice, než tam dát tyhle, který nemají soket. Lepší koupit za 15, než udělat soket za 20. Hele, brnko, ještě k tomu, jo, škoda. Rozumím, potřebujeme zbraň, jako. A pojď. Ty vole boty a jsou rovnou se soketem a rovnou mají 2% životu. To je lepší, než dělat tady soket. Dobré. Tak, zbrojka. Tohle koupíme. Rovnou to vyměním. Vynětí drahokamu. Tak a rovnou to tam hodím. Tak, dobré. Rukavice. Taky už nebudu nad nima přemýšlet. Změnit runu. Rukavice, vynětí drahokamu, šuv ho tam, tak, to by bylo, dvě místa máme, pojď tu zbraň. Pásek, jo, 332. A mám pásek 318. Tenhle má i armor, ale nemá soket a tady ten, když tak můžu taky udělat. Helmu ale určitě potřebuju. Kde mám helmu, tady. 310 a tahle stá... Má lepší armor, dobrý, super, tu vemem, takhle ji vemem, tady dáme změnit runu za tam tu helmu. Tuhle a vynětí drahokamu. Super, tak tuhle helmu tam zase vrátíme. A pojď zbraň. Boty zase jo, máme, všechno máme. Pásek ty vole, oni mě budou strašně dlouho lákat na ten pásek. Ne, nechci. Já bych radši zbraň. Brnko nepotřebujem. Jako ne tohle. Nepotřebujem jako brnko celkově. Já bych fakt potřeboval. Helmu už mám. I ten pásek mám. Já vlastně potřebuji jenom zbraň tady. Takže boty mám, rukavice mám, helmu mám. Brnění úplně nepotřebuju. To má 321. Ale fakt tu zbraň, protože když se pojádáte, tak tady je 12 čede. Wow, brnko. To je strašný. Hele, tak já zkusím. Takhle to tady dám. Tak, tady dáme 4. 4. Kolik mám? Tady nemáme nic, takže dáme zase 4. Tady taky 4. Kolik máme tady? Všechno po dvou. Tady po třech, tady po dvou. Tady je 6, já vůbec nechápu, proč mám tady 6 na tom, vůbec to nechápu. Jsem prostě úplně tady zazmatkoval asi. A na zbraní nemám nic, ale to nevadí. Něco by se mohli dát, ne? Tohle možná. Ale to bych chtěl fakt novou zbraň. A bych tady měl mít, myslím, ale ve stíny, ne, bychom měl mít otevřený. Nemám, nepad klíč. Zkusíme? Let's go, nemáme. Ale, dobrý game. Hodně dobrý game. Tak pojď kamaráde, zbraň prostě. Se nic jen než zbraň. Zbraň. Pásek. Já dám teda hledat drahokamy. Já nechci dávat tady tu s tím skurveným rozptylem. Ale myslím si, že by mohla padnout třeba 1270, by mohla padnout zbraň. Helma, máme. Pak potřebuji jenom zbraň, kluci. Co vy na to? Hodíte? Hodíte? Rukavice. Je tam. Bože, ať má rozptyl.
1264, bez rozptylu. Ale jakože bez rozptylu. Má 7% damage, no. 1264. Je v prdeli tohle. To je super vás zbraň, ale prostě nemá rozptyl. Já ji nemůžu vzít, já potřebuju rozptyl. Sorry, ale já prostě potřebuju rozptyl. Tak doufám, že mě za to odměněj. Za to, že jsem si ji prostě nevzal. Jsem byl tak odvážný, že jsem ji nevzal. Jako, srát na to klidně vemu i na všechno, ale... To si ze mě dělá ty prdel, že jo? Že jo? Že jo? Do píči jděte, fakt? Kurva. A to nejsem zprostý ještě, ty vole. Pásek. Ukáž, 318. Tenhle má už soket. Ho tam hodíme. Změní dronu. Dvě zbraně, v obě rozptyl na byliš prdel. Prdeli. Já potřebuju jenom zbraň, nějakou dobrou, nějakou normální. Prosím, oh yes, konečně. Beru, přidat zásuvku na drahokam, děkuji. Vynětí drahokamu, děkuji a teď, proč jsem to nedal ten gem? Tady ten tam dám a můžeme jít do prdele. Takhle a tady mám co? Já to vyměním to místo rukavic. A můžu i místo helmy, protože jako strašný to tady mám. Dobré, to bylo dobré. Tady jsem zrovna dokončil tohle, takže to doděláme dál. Tak, zkusíme věž, jestli tady něco dáme. Ježíš, já mám zrovna, a dobrý, kluci to dali. Rukavice pro Berta, pro Marka teda. 324, 327, nevadí, můžeme rozebírat, je to super. Ježíčka. Kluci se snažej. Hezky se kluci snažej. Co ty dáš tady za přívěšek? Síla, jo? To půjde. Když to bude mít soke, jak to budu měnit? Ale kluci se fakt snažej. Zbraň, jo? To jsem na to zvědavej. Ježíš, nemám místo. A tohle můžu asi rovnou rozebrat, ne? Ježi, já furt nemám, ne, hodíme to sem. Vynětí drahokamu, to udělám tady za to, tak. Co to zbraň? 392, prdele. Vynětí drahokamu, tak. A to byla stejně ta, viď? Čubina to byla. Holka odvedla. Ty vole, pojď. To není možný. To není možný, ty vole. Dvě zbraně. Ježíš, teď zase potřebuju toho šmoulu, tady toho. Jak to krásně vyšlo. Pásek pro Máru. 295, 333, to neudělám. To neudělám. Prostě tu radosti neudělám. Pojď, boty. Boty pro Berta, zatím to nechám. Náhrdelník, 275, ty máš 223. Takže já ho rozeberu, že soké do takové blbosti dělat nebudu. A ty máš v pohodě, takže jdeme dál. Vyvole. Brnění. Boty, bomba, rozeberem. A z dobrnko, kolik ty máš? 324. A ty ti padne 328, tak jako jste debilové, nebo co, jako? Funny, no, funny. A tady bych potřeboval něco ve stěně.
Už si na něco vysvětlím, ale nevím, co by to mohlo být. 231 tady máme 250. To je zlobouk, toho nedám. Tady máme 3 princezny, ty vypadnou, mohly už ne. No, ty budou. No vidíš, jak je to dobré, 15 mega. Pak hovnu, ale a krasoň půjde, protože tam nahodíme. Tady dáme jestřába. Jseš krasoně tady. Plesk. Ne jo, plesk, ne. Kolik mi dává? Za 870, ty vole. Vole, když mu to tam nasázíš. Je, ale jako bylo by fajn, jako kdybych začal, aspoň někdy. Aspoň jednou, děkuju. Tak nic, ty vole, jak mi nakládá. Tak krasoně nedávám teda. Tak to jsem si myslel, že bych ho mohl dát. Nevadí, nevadí, kamaráde, nevadí. Hodíme tam tohle teď. A já tady mám Bena, že? Východu Rusu mám toho šmoulu, ale já tady mám dojem, že... Ne, já už mám dávno motu a... Krasoně nedám. A když se budu vyhybat, je tam, je dole, je dole, je dole. Co ty máš? 52 milionů. Jinak... Nepřijde mi to jako výhoda, že mají všichni stejný HPčka. Včera jsem koukal třeba na stream u Kugiho, jako dneska až. Ten večer nemohl. A on vlastně řekl, že pro Demon Huntera tady ty podzemka budou super. Já si to nemyslím, protože pokud vám přijde přesně tady ten boss, tak prostě Demon Hunter je úplně na něj zbytečný, protože ten boss má stejně HP jako silák. Tohle je ideální, prostě to, co tady je, tak je ideální pro Berserkra. No, hlavně pro Berserkra. Dobře, tady když, protože jako vy se nehýlnete, že jo, proti tomu. A tady jako můžu zkusit tohle, ale moc tomu nevěřím. Že bych to zabil. To jako ani za boha. Ani za boha. Toho ještě nemám šanci dát, to je stejný. Kolik je to na 61 mega, je prostě kurevsky hodně. Co tady máme? Zbývající čubiny. Oni nemají moc, ale jako zase to damage. Takže můžeme to zkusit. Mají teda 52 milionů HP. Ty krávo. Je moc prostě. Ty HPčka jsou moc. Největší slabina, no. Podle mýho druida je prostě intiáci. Nemáte čím dát. A Valkyrie, to je silák, ne? Je to silák, jinak bych se nevyhnul. Ty pičo, jsem mu nic neubral. Tady máme tu slepíšici, tady je zlobůk. Je motua. Jako HPčka bych na něj měl, jako, ale ta damage, pochybuju. Jestli jo, tak je to halus. Jako level už na něj mám, protože si pamatuju, že jsem dával... Že jsem dával s Demon Hunterem hezké role. Jsem ani nečekal. A co tam máš? 331. No, takže to má soket. No, uvidím. Nechám to zatím takhle. Zkusíme jen tak z prdele Honzu Kladiváře, protože jako... To kdybych dal na 260, tak by to byla halus. Ale já rozdělím ještě staty teda předtím, i když jsem si chtěl nechat jako goldy na protáčení. Ale jako těch goldů úplně zase na ty staty tolik není. A nechám si aspoň 10 mega určitě. Tam je nějaký redukční staty. A to tak, aby to stálo tak, já nevím, 3000, 4, 5. Takže chvilku to pojede. To dáme na 10. Tady už teda vodlý tur to jede aspoň rychlejc. Dáme ještě obratnost.
Bonus 2% už vychází. A kolik tam je ty goldy? Gold bonus. Teď jsem na trilionu, takže 7%. 8% padá až od kvadrilionu. Od jednoho kvadrilionu. Elemental damage. Takže teď bych mohl mít až 9. Ne, jo, už 9 bych mohl mít. Mám 8. A počkej, tady bych mohl dát teda. Aspoň na trojku bych to mohl dát. A já ještě teda zkusím tady ty věci další. Třeba prstýnek a přívěšek. Přívěšek 337. No vidíš to. Počkej, tohle koupím. Já na něj potřebuji dát. Ty vole, ale já vím, že já to úplně vidím, jak mi padne ještě nějaký se soketem, takže to zatím nechám. A ne, potřebuji kupovat 4400, ty vole. Jako prsten určitě potřebuji, protože ten mám fakt starý, 295 je hodně. Bože, jedí do prdele tady s těma pískama teď. Náhrdelník už mám novej. Nemám vlastně. Jsem ho nezměnil. Další, co nemá soket, ty vole. A za goldy to nedám. Počkej, ale tady bude určitě jeden z nich. No jasně. Padne ještě. No vidíš, máme tady přívěšek 334. Tohle je 337. Pásek už nepotřebuju, že? Změnit. Počkej, já tady potřebuji ale výdrž. To je na tom. To je v prdeli do píči. Tohle prodám. Ty vole, každý, op, kdo vole. Jsou prsten a náhrdelník, oboje, jo, děkujem. Nechte si to, až budou písky, prosím vás, tady to. Náhrdelník, ale bohužel na vše, ten fakt nepotřebuju. Znova to samý, ty vole. Vážně stojí 10 mega, ty krávo, to si nechte, chlapci. Náhrdelník, znova. 38, tak ho vemem, no, přidat zásuvku na drahokam. Bohužel musím změnit runu, náhrdelník. Vynětí drahokamů, vole. Tak, máme místo. Prsten ještě. Na 300 ty, rovnou se soketem, pojď. A 2% HP. Škoda, kousek. Počkej, já se tady jenom na chvilku zdržím. Ty vole. Jdi do prdele. Nevidím, ty vole, no to. Taková dolnost, to je na hovno. Jo, dolnost proti 10%. Vážně přívěšek a prsten v jednu chvíli a vůbec na hovno. Dodává 2%. Tak, změnit runu. A já to potřebuji dát tomu přívěšku. Tady tomu. Tak. A tohle prodám. A pak vyměním ten přívěšek. Až padne prsten. Oba jsem nepotřeboval úplně. A jsem prsten, je to jediný, co tam mám jako fakt pod 300, no, to je škoda. Co mu nechce dropnout, náhrdelník nepotřebujem.
prsten, oh yeah. Bohužel nemá teda HPčka, ale nevadí. Změnit runu. Změnit runu, tak. To je můj prsten, tady. Tak a tady dáme vynětí drahokamu. Dáme to sem. Co? Počkej, sorry, takhle. Tak, já to teď musím naházet zpátky. Pásek a teď tady dáme tohle. Vynětí drahokamu. A ahoj, dobré. Tak, tohle ty věci zase můžu potom vyházet nějak. Ale dáme si tady plus 4. Plus 4. Plus 4. Plus 4. A všechno na 4, že? Jo. Dobré, jsem kompletně vyměněný, jako co s tím teď? Co s tím jako? Tornádo, zkusíme tornádo, pojď. Tady mě to baví v tom tornádu, protože jak všichni víte, tak to překlikávání je tady úplně nádherný. Takhle by to mohlo chvilku vydržet prostě. Nedává to úplně špatný XP. To jak dlouho už natáčíme, chlapci a děvčata, to zase budete mít na týden to video. Tornádo. Sky. Pojď ještě jeden inťák za ním. Ne, musím to zase změnit. Podzemí. Ale já se omlouvám, že? Protože jak teď to tady dávám, tak já si jdu zkusit dát to tady, že jo, vyhantit něco, takže nechci si to ty protiútoky tady úplně skurvit. Dobrý. Ještě to není tak skurvený, jak je to dobrý. Nic. Dobré. To nedám asi za jeden, co? To dáme dva radši. No jo, nedal bych to. Nedal bych to vlastně, sorry. Tady, obrana pevnosti, nic. Si to nechte, no, všechny ty suroviny. Jsem zase posunutý, ty vole. To je dobré. To je na hovno. A hovno. To nedám. Málo jsem to překlik. Tohle past, kterou jsem dělal dřív taky pro lidi. Že nemáte lučišníky, máte jenom mága a toho mága máte třeba na 5C nebo na 6C vylepšenýho. Magickou věž máte tak třeba na 5C a ono, jak to neukazuje, kolik jich máte, tak taková past na lidi prostě, že tam pošlou jednoho protivníka a ten mák to tam rozjebe, těch 5-6 mágů. Ale kdo by to tam posílal, že? Past vedle pasti. Dobré, tohle je dobré. V noci jsou nejlepší útoky, protože ty lidi prostě mají suroviny a neutráce je v noci. Jako. Pak se mi divíte, že žiju v noci. Ne. Teď poslední dobu moc už ne, ale furt je to víc, než je zdrávo. Bože, to jsem mohl dát, ale nevadí. Tak pojď. Pojď nějaký 10 000 aspoň. No, to je jedno, stačí. A expo sem. Kolik máme ve schovce? Plný hovno máme ve schovce. Nevadí, jdeme na něj. Co tady mám? Boty. Hele, to jde do kotle, to jde do kotle. Přispějeme do kotlíčku. Tornádo. Ježíš, že jsem to zapomněl.
přehodit. Ty vole. Mhm. Doufám, že se to nebude teď střídat. Dobrý zatím, zatím dobrý. Pořád dobrý. Už je to horší. Tohle nedomysleli prostě, jak to musíte, vole, když chcete předělávat tu formu, jak to musíte překlikávat. To je prostě nedomyšlený, za mě. Kdyby neudělali novou grafiku jakoby těch podzemí, tak tam to šlo přepínat, jo, v tom starém. Tam vlastně jste viděli tady svoji hlavu, mohli jste si tam na to kliknout. Ale tady prostě to nejde, no. Nebo nevím jak, třeba tady něco můžete zmáčknout a objevíte se tady, co já vím. Tady, vole, že zmáčkneš, já nevím, hovnu s octem, ale ne, prostě, ty se vracíš a sere mě, jak se to nevrátí prostě na to, kde jsi byl, na tu poslední pozici, vole. No a ještě to střídat, ty vole, to je, vole, vomrdávka jako kráva. Vole, teď ho zabiju, vole, a pak musím znova, jasně, vole, vole, u dementu, má jak v ústavě tohle někdo vymyslel. Se nikdo nedomyslel, protože když prostě něco vytváříte pro někoho, tak musíte se umět vžít do té jeho situace, jak on to bude klikat. Ne jak je to pohodlný pro vás, ale jak je to pohodlný pro toho daného člověka. Do prdele. Taky přece neudělám, vole, televizi, vole, u který, vole, vydám k tomu ovladač, který bude fungovat, ty vole. A ať si ten člověk chodí, vole, to přepíná na tu telku, vole. A ještě tam prohodím na té telce, vole. Ty vole, ty tlačítka, vole, že tlačítko na zapínání bude na volume, vole, volume minus bude vypínání, vole, obrazovky a HDMI kabel nebude HDMI kabel a bude to SCART, ty vole, a podobné věci, vole. A zase to musím přepnout, jsem už vrážit zase, vole, jsem zase nasranej. Co dokáže jedna postava, že? A přemýšlení lidí, vole. Plný, to bylo jasný, nevadí, to jsem čekal, ale... To je ještě furt ten lepší furt ten lepší důvod se vrátit do inventáře, než vole se vrátit na přepnutí jednoho podzemka. To už bude těžší trošku. A teď. Mák. Ještě ne, jo. Mák. Chci dát zase mu tu 262. Řekněte mi, kdo hrajete druida, jestli vás tohle baví. Jestli vás baví tady to překlikávání, vole. V tom podzemí. Půl třetí ráno a TV, jak říkal Patrik, nikde. Nevím, co řešíte, kluci. A už jsou tři, není půl třetí. Já vypsal to v půl třetí. A fuj, poslední. Dobrý, je dole. Seru na to. Zbraň za 2,2 mega, dobrý, dobrý. Tak, co jsem tady zase to, dobrý, tohle. Udělám tohle, dáme si tady. Tady mám nějakého kamaráda, tady. Ne, on už je zase plný, to je čurák. Nalákat hrdinu, kolik potřebuji? 53, takže to ještě můžu dát tohle. Toho ještě můžu dát. Je dvakrát. A teď už potřebuji někoho z 55. Já tady mám tohohle. Astapara, vole, Astapora. Ale on má... Ještě, proč? Proč? Když to sundáš, ty vole. Proč si dáš takovýho nejtěžšího? Jednodušší by byl mák. I teď jako. No nic. Já ho nedám, protože můj šmoula má 888 atributy, tak to už bych mohl dát. No.
Já dneska jsem mu nedával ještě, včera. Já jsem to pak vylepšoval vlastně, tak pojď. Tak to bych měl dát. Jo, dobrý. Dobrý, tak teď máme na dlouho postaráno aspoň. Super. Taky nebaví vždycky hledat. Podsvětí jsem 138. Mazlíčce 49. Což se sám sobě divím. Ty vole, země 139. Jako já bych tam poslal oheň, ale on mě zabije, že jo? Koukej na to. Prostě oheň je counter na zemi, ale on mě zabije už piskoníkem. Ne, on mě zabije až tím dalším. Co on tam má osinečku na kolikáce? 34 osinečka dala kilovýho toho tydýta. Tak to nedám, že jo? Ne, 13, ty vole. Nevadí. Dáme stín, zkusíme. Zublen ho tady sundal pěkně. Země versus země, ale ty vole, bych to mohl dát vodou. Tohle bych mohl dát vodou, klidně. Tak to dáme, protože to dám, že jo. Protože můj hryzoplav prostě to tam ukouše všechno. A jo, 149, tak obětujeme zemi. Cože? Co jsem udělal? To si děláš prdel, tak to jsem nečekal. No a světlo ale prohraje, že jo. No, dostaneme se do bojů. On mě zabije osinečkou a já na něj ale vytáhnu 31 nebo kolik. Bohužel ho nedám, nevadí, to jsem snad ani jenom netrefil, ty vole. Nevadí, kolikrát, no jsme tak nějak přibližně stejně. Je potřeba vodu, tady je potřeba vodu. Co dáme tě už, chlapče? Jako silák inťáka by mohl dát. Co myslíš? Pojď, padleš. Tur. Nedám. Zatím ne. A je to zbytečný. Máme tady něco na neděli? Ne, neděli už jsem všechno tady získával. Jako jinak. Ne, dobrý. Tak jo, no, to bude asi všechno. Že? Jste spokojení? Má to jenom 37 minut. Já nevím, jestli vám to stačí. Tak, protočíme ještě. Dobrý, krmení je vždycky potřeba. Žudry dobrý. Žudry znova dobrý. Goldy taky. Hele, krmení, jo, tam přišlo krmeníčko. Tak pojď, nakrmím tě aspoň dneska po třetí. Pane! Máme tohle a ještě si tady protočíme toto. Vždycky, teď jak je ten event na ty epiky, tak já úplně strašně přemýšlím, vždycky jestli vzít ten epic, když tady mám třeba, se mi to sejde takhle, tak jasně, normálně bych měl vzít dva, že jo, že jsou dva, máš větší šanci, ale prostě já potřebuji i dřevo, že jo. Vidíš? A tohle je úplně nejhorší, ty vole. Tady padne dřevo. Vlastně, že ne. Tak vem šutr. Ty vole, 4 šutry, tak to jsem nečekal. Teď vemu epic. Teď tam budou dvě dřeva, ne? Ne, nejsou. Dva epiky, pojď, aspoň jeden. Ty vole, nic. Teď přijdeš, ale teď musíš už. Ani hovno, 3 dřeva. Pojď dvě k tomu. Jedno, dobré. Na závěr vem epic a padnou 4. Ani jeden, vole. Tak si ho nech. Nech si ho. Ty gauny, nech si ho nech. Dobrý, tak kam jsme se posunuli? Trošičku jsme se posunuli. Kolik jsem měl na začátku? Já jsem to začal tady 100. Já neměl, mám 258, tak jsem se posunul o jeden. O jeden jsem se posunul. Jo, já jsem tě rád vlastně zkusit toho, ty vole. Ještě. Pojď. Kladivář. No ještě zkusíme, bude sranda. Třeba ho prostě zrknu s těma statama 10900 a 9900. Když mi nebude trefovat a já mu vždycky po tom, co mě netrefí, hodím ten kryt z toho odhajdování, tak ty vole, bych ho mohl zabít klidně. Ne, neměl bych ho zabít, s těma statama, co mám, tak bych ho fakt neměl zabít. Ale viděl jsem demonka, jak ho dal z 9000 snad 800 s obratňákem, nebo s čím to měl nějakýho toho, možná asasinko to byl. A to byla teprve halus. Z
Zkusil posledních 40 pokusů. To bylo málo. To bylo tak 6 megamus bylo. Jako furt je to hodně, ale už to bylo blízko. Je to blízko. Mě by samotného zajímalo, kolik mám na něj šanci, ale... Počkej, já dám tady ten nechám si poslední houbu. A to ještě spočítám, jo. Schválně, jen tak mě to bude zajímat. Ne, pet, dungeon. Dungeon. Takže, co to máme? My máme druida. Ve formě Tiger. Level... 262. Cíle máme na rozdávání 1179, dexterity 1127, inteligence 10906, 9992, lak máme 5623. Jinak zdravím Kugiho tady s tou výdrží, protože vím, jak ho to úplně sere, že to máme jenom 9992. A on by to dal buď na 9999, anebo by to dal na 10 000. Ať ho to bude stát, co ho to bude stát, ale nevadí. 6. To bych to možná dal s tím bonusem. Mám to na 5 statů, možná bych to dal. Ne? Zkusíme? 1, 2, 3, ne, ani jenom mi nedal navíc. 4. 9997. A teď úplně říká, dej ještě tornádo a dej tam prosím mě ty tři státy. 999. Možná jsem ukojil někomu teď touhu. Tak, 778 až 17 pade. 17 pade, kryt nemám zatím. Runa. Runa tam je 8 a je to, co to je, oheň? Oheň. Runa. Fire a 8. Armor, má to smysl? 7804. Nemám žádný rezisty. Takže tady dám 0. 0. 0. Portal heal, jo. 11. Rune heal 15. Life potion, yes. Portal damage. Kurva posraná myš. 13. Ani nenaklikám gladátora. 10 myslím, ale 10. Shadow of the Cowboy. Zatím nemám, že? Ale mám vlastně kryt, takže dobrý. Yes. Tak, a teď se podíváme na to, jestli hráme. Takže, jak se to jmenuje? 13. patro. A je to pack Pan Jack the Hammer. Oh, 0,05. To znamená každý 50. Každý 5. z 10 000. Dle pravděpodobnosti. Dobrý. A to seru. A to seru, ten poslední tam dáme. Pojď. Okay. Plesk. Tady by vyšel. Tak teď ho krytni. Teď se zase hajduj se prosím tě. Ty vo mě furt trefu, já nehraju. A byla to dobrá damage, ale z toho odhajdování. Dobrý. Tak jo, já doufám, že se video líbilo, protože pokud jo, tak to rozhodně ohodnoťte lajkem. Budu se s vámi těšit zase u nějakého dalšího videjka. A mějte se krásně. Čau.